Pozoruhodnou historii má v Roudnici nad Labem také budova zdejší radnice. Původní renesanční radnice byla zbourána před rokem 1870 a nacházela se v místech dnešní městské knihovny. Nejnižší pseudorenesanční radnice byla postavena na místě dvou středověkých domů v roce 1869 podle projektu stavitele Kuželovského. Vážení snoubenci, vážení svatební hosté, stojíte zde ruku v ruce z prostého důvodu. Nyní se nacházíme v obřadní síni města Roudnice nad Labem. Obřadní síni, která dříve sloužila jako místnost pro zasedání zastupitelstev. Až v novodobé historii se tato síň přestavila na obřadní síň, která slouží pro svatební obřady a pro ceremonie dodnes. Renesanční budova bývalé radnice byla zbořena a na místo dvou středověkých domů byla postavena radnice současná, tak jak ji tedy známe. V této místnosti, kde se nacházíme v tuto chvíli, je přípravna pro svatební obřady. Je to přípravna před obřadní síní. A zde v těchto místech můžete shlédnout obrazy našich bývalých starostů a v čele těchto starostů je ten starosta nejznámější. Je to Erwin Špindler. Podle něho se nám tady jmenuje ulice a také knihovna Erwina Špindlera a také samozřejmě most. Nyní se nacházíme v jediném místě městského úřadu Roudnice nad Labem, kam by se nechtěl nikdo ze zastupitelů, kterých je tady v Roudnici nad Labem 21, jistě dostat. Je to šatlava. Je to šatlava, která dříve sloužila vlastně drábům, kteří tady zavírali ti, kteří porušovali zákony a vyhlášky města. Posléze tato šatlava sloužila okresnímu soudu, který zde při okrese v Roudnici nad Labem byl a zde se zavírali vězni do vazby, takže to byla taková vazební věznice, která měla vlastně zde v průchodu touto chodbou měla také východ na dvorek, kde se vězni mohli procházet. Z těchto šatlav se nám tady zachovala pouze tato mříž, u které stojím, dále pak okénka do dvora Roudnické radnice a posledním takovým místem odpočinku, ne pro vězně, ale pro dokumenty, tu jsou v tuto chvíli spisovny a také sklad materiálu a volebních uren a také volebních obálek. Fasádu přístavby radnice z let 1899 až 1900 navrhl Alois Samohrd a fresky provedl Ladislav Novák. Po stranách trojdílného okna je možné vidět alegorické ženské postavy, znázorňující vlevo samosprávu vlasti a vpravo spravedlnost. Městský úřad Roudnice nad Labem se skládá z několika budov. Jednou budovou je tato, postavená roku 1869. Druhou budovou je potom budova, která byla postavená později a která patřila okresnímu úřadu a posléze přešla do majetku města a je tedy součástí městského úřadu, do které se pak prochází mostkem, takzvaným krčkem.